Ukázat, že politika může být i zábavná a že Jiří Paroubek je člověk se smyslem pro humor. Tak to nastínil v úvodu smysl zábavné talk show Jsem jeden z vás, herec a moderátor Jiří Krampol. Litoměřické divadlo Karla Hynka Máchy se stalo dalším dějištěm pořadu, který po celé republice představuje knihu rozhovorů předsedy České strany sociálně demokratické s Arnoštem Lustigem, Janem Krausem a právě Jiřím Krampolem, který pořadem provází. Kniha s názvem Jaký opravdu je, byla pokřtěna v říjnu loňského roku a od té doby šéf sociálních demokratů objel řadu míst v Česku. Diváci se v zaplněném sále Litoměřického divadla dozvěděli řadu zajímavostí z politikova pracovního i soukromého života a jeho názory na dění kolem sebe. Výpovědi Jiřího Paroubka i dalšího hosta pořadu hokejisty Jiřího Šlégra po celou dobu vtipně glosoval Jiří Krampol. Uvolněnou atmosféru večera doplnily variace na slavné melodie klasiky roku i popu dívčího smyšcového tria Inflagranty. Nápad setkávat se neformálně s lidmi ve společensko-politických talk show je prý ale starší než vydaná kniha. Tenhle nápad vznikl z toho, že už vlastně to děláme přes 4 roky, 4,5 roku. Myslím, že to mělo divácký úspěch a je to taková nenásilná forma, jak vlastně s lidmi konverzovat, kromě jiného také o politice.